Halo. Halo. Halo, kde jsi? U mámy. Čo robíš? Už jsi tady? Čo robíš? Už jsi tady? Čo robíš? Peču. A kolka toho dneska? 10 nebo 11. No, a dlouho jsi sám nějak vykašlova? Ne, to není pravda. Jsi na kamere? Není to pravda. Jsi na kamere? Ne. No, pojď von. Jo? No. Dobře, tak jo. No tak ty počkej, klik. No tak přesně jak hodinky, pozor. Píšem svou historii, cítím svobodu jak na vrcholu hory. Máme jednu vězenu, tak nám to promiň. Všechno sladký jsme si vykoupili v soli. Vánoce, tak rýchlo. Já mám pocit, že jsem to byl naposledy, když byl sneh, těž. Jsi jaká pekná. Vítej zpátky. Já jsem se nestihla namalovat a se omlouvám. Pak jsem to nestíhala. Vidíš výzdobu? Počkej. Okno, okro. Jo, světýlka. Dobrý, ne? Pogo, to má jak překážkou drahu tady. Ježíš, mami, ty vypadáš úplně opravdu jak taková paní máma. Ne. Vánoční skřítek. Ukaž, ty jsi fakt jako máma vánočních skřítků, jak máš i tutu. Koukej, všimla jsi? Jo, ještě ji ubru zvat takovou. No pečeme vánoční cukroví. Něco jsme si řekli, že nebudeme toho dělat tolik, ale že něco upečem. Jo. No a povedz mi ještě prosím tě, že či ti Janeška pomáhá, alebo či na tebe kašle. No pomáhá, teda letos bych řekla, že pomáhá nejvíc, co kdy pomáhal. Ale fakt bez srandy. Protože dřív jako i perničky se děje na poslední chvíli, teď už máme perničky 14 dnů hotový a fakt je pekli holky, a jim, teda všichni jsme je pekli, ale... A dneska pomáhá. Aneška, aký majú vzťah tvoji diváci, keď, alebo fanúšikovia všeobecne, keď dávaš vlog mas? Ježiš. Jakože všimla jsem si, že jsem se tak trošičku dala do vlastní klícky, kdy se fakt všichni zvykli, že u mě jsou halloweenský videa a vánoční videa, jakože fakt ve velkým. Takže právě na to, na co se ptali, je docela dobrý, protože já to spíš upřímně dělám tak, že my jsme měli naplánovaný tohle pečení už fakt měsíc zpátky. Mm-hmm. To musí vámka potvrdit, že letos jsme se to fakt naplánovali. A já dělám prostě to, že když se děje nějaká jakákoliv vánoční aktivita, tak prostě beru foťák a točím. Už teď se konečně dostáváme k tomu, že teda já už budu válet a Zuzanka dělá pizzu. Udělala fakt krásný to těsto a já už jsem tady u perníkového těsta a jdu válet. No tady připravený vál, máme tady připravený ozdobičky. Jdeme na to. Není to tak, že by se plánovalo, že OK, tak tohle budu točit, ale vím, že když se děje cokoliv vánočního, tak prostě beru foťák a točím to a co se zrovna hodí, tak to natočím, když nestíhám, tak netočím. Ale udělala si tu klícku v tom, že loni nedělala na Štědrý den a to byla čočka. A doteď furt lidi chtějí a teď furt lidi, i když dává třeba uprostřed roku letní video a řeknou, bude vánoční video, bude vánoční vlog. A prostě jsou na tom normálně závislí a já to trošku nemám ráda, protože to nám trošku přes ten Štědrý den zasahuje malinko do soukromí. A často místo toho, aby se věnovala mě, tak se točí nebo nám, nebo něčemu, tak točí. No vidím všechno přes kameru, no. No je to a, reálně, to, a na té Štědrý den mě to trošku jako vadí. A já už tady vykraju, vypadá to moc dobře, teda musím říct, že i tloušťka toho těsta vypadá to moc hezky, myslím si, že to bude moc dobrý. Babi, jako reálně, teďkon co říkáš na to, že jsem to poprvé vyválela sama. Už to mám válet? Můžeš. Au. Ten válek dávej, když tak na druhou stranu, bacha tady na to sklo. To dopadne, panečko. No a vždycky to se divíte, když dělám těch těst takhle 8, tak mě pak bolí ruce. Jo. Aj. Už to bude konečně. Jakoby nejsme ani v polovině a mě už to strašně nebaví. Ne, neboj, dáme pak pauzičku, když tak najíme se, to bude. Já to mám tak, že já jsem absolutní milovník Halloweena a Vánoc. A nemám to daný, takže bych musela pracovat.
ale já to mám jako to období, pro který mě ty lidi znají, kdy vědí, že to miluju a že to se mnou můžou sdílet. Proto chci natočit co nejvíc videí, jak tvořím a podobně. I když vím, že vlastně pro many to vůbec jako není. Tam je to jako, to, že mi to dá prostě díky reklamám o nějakou tisícovku navíc, super, ale kvůli tomu to nedělám. Ale řekl si dobrý point, protože já mám tendenci, jakože jak vím, že se ode mě něco očekává na to období, tak mám tendenci se přepracovávat v to období. Takže vlastně všechno je hektický a ve stresu. Proto si myslím, že vlastně minulý rok jsem si to už jako hodně zvolnila. Že jsem si to udělala tak, jak jsem fakt já chtěla. Měla jsem naplánovaný data, co kdy jak mám, že poprvé v tom nebyl chaos. A tenhle rok mám v plánu to ještě víc zvolnit, že vlastně myslím si, že minulej vlog z Vánoc byl poslední. Na rovinu, nikde jsem to neříkala, ale asi byl. A myslím si, že je čas už jako v tomhle tom trošku dospět. A jo, chci dál předávat, chci dělat ten obsah jako v tom období tematický, ale trošku jakoby ne na úkor sebe. Protože potom jsem úplně jako vyřízená a nejsem schopná, vlastně teď je přesně únor a já jsem ještě nenatočila jediný video na YouTube. Protože se z toho furt ještě nasávám energii a dávám se dokupy vlastně po dvou měsících, kdy jsem pracovala non-stop. Happy Christmas, Harry. Happy Christmas, Ron. What are you wearing? Oh, Mum made it. Looks like you got one too. Úplně zapomněla, co jsem ti dala. Dada, já taky nevím, co jsem. Taky nevím, co jsem ti dala. Nějaká. Ty. Kaju gota bysme ale mohli dát. Zezděj na mě tu bezíra po trezoru černá díra. Cože? Může se zeptat, co jsi zeděla, nevím, vláč. Ne, že? Je obdivuhodný, že i v tvém věku si nadšená pro vláčky kolem stromku. Já furt říkám, že jsem mladší jak ona. Zlomíš jí záda, vyhodíš jí plotínku, ty vole. Já nemačkej mě to, lidi volky. Helikopter, helikopter. Parakoper, parakoper. Tak jaké nejhorší Vánoce jsi zažila? No. To nechci říkat, až bych se dotkla nejmenovaných členů rodiny. ale jako celkově... A sedí tady. Já nevím, já budu úplně upřímná i v dětství. Prostě moje mamča si to neuměla nikdy rozplánovat a měla toho tolik pak na štědrý den, že na nás vždycky hulákala. A teď my jsme se chtěli dívat s bráchou na pohádky a ona uklízet, luxovat a ještě na nás křičela, jak to, že neděláte? A jako byl v tom hrozně stres. Jako jo. A já musím říct, že já pak, když jsem dospěla, tak jsem říkala, to nikdy takhle nechci. Jo. Takže já dělám jako fakt si to tak, aby na štědrý den fakt byly pohádky, všecko hotové. Což znamená maka 22 a 23, že jo? Ono to zadarmo není, jo. Musíš si to rozplánovat. Ale takže celkově jako nic moc. A pak byly vždycky jako nějaký Vánoce, se kterýma prostě vždycky nějaký přišlo prostě překvapení, ale většinou právě od mamči, že to i tak nestíhá. I když už já s ní bydlím jako sousedka, tak stejně na mě padala ta energie, že ona nestíhala, jo. Takže já jsem to nakonec začala dělat, takže já zvu jako mamču s Františkem sem a ona to nemusí řešit. A je to v klidu. A to prostě na, jako ve svý moci, víš, ve svý moci a ve svém diktátu, no. Choď do rytí, to nemůžeš. Dáš si? Ochutnej, je to horký, pozor. To je ale výborná pochuťka. Ty ji nevidíš? Tak v jakém to žijíš světě? Ne, vy jste udělali něco vtipného, mě to úplně jasný, že to bude... Otačka. Na sebe? Tam? Ne, na druhou stranu. Na sebe? Jo, na to. Tak teď se poserte. To jsem já, Eva, Anča a Máša. Tak tohle, kdo má takhle nejlepší Photoshop skills ever, jako je to, reálně. Je to hodně dobrý, ale tohle dělala Emma. No tak děláš si, on je na rukávu Brooklyn. Děláš si tohle, je o
odteď, tohle nesmím prát, tohle bude moje nejoblíbenější, to bude moje nejoblíbenější tričko na světě. Nejlepší Vánoce byly ty, kde jsem dostala parochňu, jakože nejvíc, taková ta umělá paruka, blondětá. Dostala jsem šáteček, na kterém byly takový ty cingrlátka. A dostala jsem strašně moc čarodějnických věcí a miluju od malička čarodějnické věci. Si pamatuju, na jedné narozeniny jsem dostala čarodějnický průkaz. Nejvíc top všech topů. A jak jsem dostala tuhle tu paruku a šáteček, byla tam i Zuzka, tak si pamatuju, že pak se to jako zvrhlo v to, že se zapla hudba a všichni jsme tam tančili a blbli, takže to byla asi nejlepší Vánoce. Byla strašná sranda, to jsme se fakt užili úplně všichni. A Zuzka dostala snad takovou tu baby Annabelle po mně, ta z ní byla úplně taky hotová, to mi vyprávila teď nedávno. Takže to byly takový fakt Vánoce, ale vlastně takový Vánoce byly fakt jako skoro každý rok. Vždycky, když jsem byla malá do těch třeba 12, si myslím, že to když jsi to dítě, tak to všechno prožíváš autenticky, bez nějakých jako vlivů. Pak už začínáš být od těch 14-15 jako napůl dospělák, že jo, tak už takový to distancování se a mami, já tě nepotřebuju. A co máš? Nic. Já tě moc nevěřím, máš něco za lbem. Počkej. Připomíná ti to něco? Nepřipomíná ti to ty dredy, co jsem měl? Jo, připomíná. Jo. Ježiště. A schudáš? Ne, schudu to nejště. Marí, ty jdeš točit ty. Jo. To bylo jasný. Ale vypadá to trochu jak ty dready z toho videoklipu. Vypadá, no. Vypadá. Hrozný to bylo. Takže my se jdeme teď dát jídlo, úplně se hrozně těším. A zároveň tady jsou hotový plechy. Tamhle jsou další dva, takže ty půjdou teď za chvilečku do trouby. Ještě se dělá teda jedna pizza. Zuzanka netroškařila a udělala rovnou dvě pizzy. Dobrá Aneška, proč by divákov malo zaujímat, ako robíte vánoční cukroví teraz? Protože to miluje každý. Tak. No a robíš to nějak speciálně, ale proč by se na to lidé mali dívat? Protože každý se chce koukat při vlastním pečení na nějaký jiný lidi, co taky pečou, že v tom nejsou sami. Všichni mají rádi vánoční atmosféru. Takže mě to vyšlo přesně na tři. Mám rychlej dotaz. Byla jsi někdy na Vánoce za celý život jakoby sama, jenom se mnou? Nebo jsi byla vždycky s babičkou? Byli jsme někdy? Byla právě, že já jsem neměla gule jako být sama, když jsem pak zůstala sama s Aneškou, a takže jsem jezdila i vždycky k té babice, ale nakonec jsem nikdy nebyla spokojená, protože to nebylo v tom klidu, který já měla v hlavě. A to byly Anešce asi 3-4 roky a já jsem si říkala, a já to dám. Já jsem se jako bála té samoty, protože jsem byla bez partnera. Hele, a byly to jedny z nejhezčích Vánoc teda, jo, protože to bylo úplně v poklidu a jak to dítě se radovalo, teď já jí do všeho zapojovala, do zdobení, do salátu, do toho dali jsme si takový čelenky na hlavu, říkala jsem, že jsme jak dva andělé a ty děti to milujou, když si s nima hraješ. Tak paradox je, že tohle byly jedny z nejhezčích naopak Vánoc, jo. Měla jsem z toho teda strach, ale nakonec to bylo krásný a to jsem byla sama, no, s Anešku, když byla malá. Mě to nebaví. Jo, taky ne. Co? Mě to vymýšlí na to. Co vymýšlíš? Matka rodu zasáhne. Tak co máme? A co tě nebaví? Ale nic. Je to sranda. Tak mám to kolečka. No moje verze, ta normální, ta pravá. No tak to je na tebe. Ale ta pravá. To je na tebe. No ne, ta pravá je, že babi hlídala vietnamské děti a tohodle cumla. 20 let. No, jsme měli od půl roku. Od půl roku. V
kočárku. Ona byla teda jak panenka, ona byla rozkošná prostě, Zuzanka. No a hlídali jsme jí furt dlouho, dlouho. Takže nám... to bylo první vietnamské dítě, které jsme hlídali. No. A mezi tím nám Zuzanka rostla, až nám vyrostla. Ale navíc, protože holky měly k sobě i blízko, tak byly fakt jak sestry, fakt spolu i vyrůstaly, babi je spolu hlídala, protože pomáhala i mě, já pracovala, tak hlídala i Anešku, že jo. Na dovolení jsme brali Zuzu, na Vánoce jsme brali Zuzu, protože vietnamská komunita nemá Vánoce, že jo. Takže těm dětem vietnamským je to líto, protože oni tady vyrostou a chtějí Vánoce, ale ty jejich rodiče to nedělají. Většinou jsou takhle u těch babiček hlídacích. No a dneska už je to takový moje druhý dítě, no. A no, jak se hrá Anešky. No ale proč hlídali vietnamské děti, to je ještě otázka. No, protože Vietnamci hodně pracují, že jo, a tady je blízko Sapa. A oni pracují od nevidím do nevidím, proto já si nevážím Čechu, jak jsou na ně drzí a jak jim třeba tykají a jak jako víš, jsou namyšlený. Já říkám, kdy si sednou a makej 15-16 hodin denně, jo. A protože hodně pracují, tak potřebuje pomoct těma dětma jednak hlídat, ale pozor, to není jen hlídání, ale i naučit jazyk. A doučovat a psát úkoly do školy, protože oni ty rodiče ještě neuměli ani česky, takže vlastně je zároveň tyhle ty hlídací babičky učí i česky a psát úkoly do školy. Proto a podobně. Proto hledali hlavně český babičky, český že jo, babičky. Protože je naučili dobře tu češtinu. No. A... výuka jazyku. A hlavně tady jako já třeba fakt, tady jak jsme vyrůstali v Písnici fakt zastávku od Sapy, tak já jsem od malička zvyklá, že ve třídě jsme měli třeba jako pět Vietnamců. Mm. Že jako já jsem tak strašně byla zvyklá a pak jsem byla překvapená, když jsme se přestěhovali třeba jako někam jinam, do jiné části, že to tam není až tak moc, jako no, tady vlastně no, s tou Sapou jsem zvyklá od malinka. Takže to je jako jiný, no. A vtipný je, že Zuzance bude teďkon v prosinci 20, mm-hmm. Viď? Tak, holky, kluci. Ale já budu muset říct, no. Ať mi tam vystřihá záběry, kde seš, že jo? Tak se jistý. Až budem iba prstom ukazovat. Jak to bylo? Čem to bylo? Ne, to ty jsi. Ne, to je v životě, babi. No tak to je nádhera, ale tohle. Hned se mi bude píct líp, děkuju. Bych řekla, že nám začíná trochu vánoční čas, že jo? Je tady adventní čas. Ještě před adventem. To se mi ještě nepovedlo normálně. Nedělej to, babi. Tak na zdraví. Na zdraví. Krásný vánoční čas. Na zdraví. Na zdraví. Člověče, nevím, jaké má na zdraví. A na tyto Vianoce si koupila už Anaške nějaký vianoční darček? Jo. A čo? Jo. To víš, to ti tak povím tady. Úplně jednoduchá, stručná otázka, odpověď. Když se povede Vianoce, tak mi povedz jednu emoci, co tě v tom napadne. Láska. Láska a já to mám hodně spojený teda s Aneškou, protože dítě, protože dcera, jo. Já vlastně bych uměla si udělat i normálně jenom večeři sváteční, třeba vedle stromku a nemusela bych dělat žádný kolem toho věci, ale... Jenom slava! S rodinou láska, no. Láska, rodinná láska. Dalej. Sradost. Sradost. Takže jakože srání řekla... dohromady s radostí, což by vlastně dávalo absolutně smysl. Na to než babička spíš. Na mě napadlo první láska, že jo? Mm. Pak mě napadla radost. A pak už jenom napadlo schon, práce, nákupy, dárku, přípravy, dekorace, uklidit, všechno. Mama mě donutila, že normálně přijede příští úterý a bude se mnou dělat úklid. Protože ona nechtěla uklízet. Tak jsem řekla. Chtěla jsem klízet, já to mám v plánu, ale ne, no. Tak jak máma se ho má ráda, když se z toho dělá jako obstrukce. Ne, obstrukce, máma... když se to udělá pořádně. Takhle, já to mám ráda, když už jdu uklízet, tak ať je to úplně pořádně. No, to je pravda. Jenom, že mě trvá to... jeden šuplík 2 hodiny. Takže bych neuklidila vůbec celý byt, takže s mamkou budeme dělat no to okna. Za prvé a za druhé právě, protože to pak bereš fakt z gruntu, tak to děláš málo. A ono to lepší dělá průběžně a nedělá bordel a pak to občas uklidit a tolik se s tím necrce. Ok, people, tomorrow morning, 10 a.m. Santa's coming to town. Oh my god! Jinak tady teda už máme celý pekáč plný upečených perníčků a vypadají moc krásně. A voněj krásně. Voní nádherně. Andělíček. Počkej, až se rozdobí. Takže máme to ready na zdobení. Teď už jenom udělat polevu a zdobit několik hodin. A je
7 hodin a já už jsem úplně vyřízená. Takže, jak se mala volat Aneška? No, já jsem jí dala rovnou jméno Aneška, to jsem věděla, ale zajímavý je, že zpětně to vidím tak, že já jsem v tu dobu hodně trpěla, pač jsem neplánovaně zůstala sama. A vlastně i to jméno Aneška je docela po té Anešce český, taková, ona neměla lehký život, ta Aneška česká, a taková, že to je takový trošku trpitelský jméno, jo. Ona pak byla, že jo, svatořečená na svatou Anešku českou. No tak to odráželo fakt asi i to moje trápení, si myslím. Protože já si myslím, že kdyby dneska jsem jí měla, tak bych jí dala úplně jiný jméno. Takový nějaký jako... Daj příklad. Dám příklad třeba Ela s dvěma L, třeba. A, byla, a já bych jí říkala Elinko. Jo? Víš, že jako to odráží možná i rozpoložení toho člověka, i jaký dá třeba jméno. Pojď sem. Marku. Tohle. Já jsem poprosila totiž Anička, je strašně zrušená na ruce a jsem si přesně, poprudu, a jsem jako... si strašně přála na různý náušnice a šperky něco. A ona mi vytvořila úplně přesně to, co jsem si přála, růžovou houbičku se zeleným a tady ještě šneček a je to... Jako, ale umím i jako jiný... Ne. A to slyšíš ty? Jsi jako Malfoy. Co jsem sakra já? Prozraďte můj parašlechatný. Už nám vždycky jebe, když pečeme takhle večer. Já nevím, prostě. Tohle se děje pořád, to je konec. To je už únava. Co to je, co to je, tak ty vole, tak to je dokonalý. Fakt, to je elektrický krem. A to je dobrý, hej. Oh, to je hustý, hej. Ty jo. To si dám do kuřárny, aby mi tam bylo teplo. A, nebo. Je, kuřárny. Chtěli jsme ti přinést teplo domova. Ale že, fakt že jo? Šáhni. Ty jo. No. To, šáhni, fakt? Tam je i nějaká destička, co to ví? Tohle, co říkají taky všichni. Šáhni si, fakt? Ne, pojď, šáhni. Hej, ono to fakt to pí, ale... Keď si o rok pustíme toto video, alebo na záver roku, tak čo si želáš ty sama sebe na najbližší rok, čo ťa čaká? Takže za rok až budu slavit narozeniny. To už budu v Douglasu, to už jsem dneska. Já nevím. Daj. Jaj, hrozně by jsem chtěla, aby se stabilizovala situace s pandemií. Hrozně by jsem chtěla, aby se rozjelo zase cestování, aby jsem příští narozeniny, když budu slavit, tak řeknu, že jsem byla v New Yorku. To by jsem si fakt přála. A asi chci hlavně nejvíc, aby byli všichni moji, jako, je to kliše, ale prostě si myslím, že v této jako době, kterou teď zažíváme, si myslím, že všem nám došlo, že nejdůležitější je prostě zdraví těch nejbližších. Aby prostě jim bylo dobře a přece jenom babička a Ferko už jsou starší a bojíme se o ně víc s tím, co je kolem nás, takže hrozně si přeju, aby tady mezi náma byli příští rok a aby jsem pořád měla tak dobrý vztahy s rodinou a s těma nejbližšíma, no. Je to kliše, to by řekla asi každý, ale prostě já to jako myslím fakt vážně, že to je jako to nejdůležitější. Mám jednu věc, kterou bych si fakt strašně přála, aby se stala do příštích narozenin, a to je to, že chtěla bych moji kosmetiku dostat mimo Československo. Aby se moje kosmetika začala prodávat i někde, třeba v nějaký evropský zemi, jedno kde, třeba Německo, Polsko, ale chtěla bych sem hrozně dostat moji kosmetiku nějak oficiálně i mimo Československo. A to už je jako velká věc. Takže to budeme moc rekapitulovat příští narozky. Pro sebe. Co si přeju pro sebe? Já jsem vlastně jakoby šťastná s tím, co mám. Já to, co bych si přála, to už jsou pak jenom jakoby zdokonalování, zlepšování toho stavu, ve kterém teď jsme. My, víš co, mám lidi, co mě mají rádi, bydlím tak, jak se mi líbí. Asi to je jenom taky jako moje osobní, asi bych si přála jenom se prostě zase podívat do toho New Yorku, to je, ale to je jenom takový to moje
A to už je takový ten chtíč, to není, víš, jakože já vím, že tam mi to vždycky dodá hrozně moc inspirace, takže fakt bych si přála se podívat do toho New Yorku, oba dva teda s AMkem, ale to uvidíme, jaká bude situace a zase netlačíme na to, že uvidíme, jak se bude svět vyvíjet, protože teď je to takový všelijaký, no. Tohle je oficiálně poslední záběr z této sezóny. Dneska jsme dotáčeli ještě povídačky naší Kačky. A první sezóna je u konce. Myslím si, že každý si bude říkat, či je to hlas, kdo se tě tam proptá. No tak prosím pěkně, to je tenhle otravný člověk. Já jsem makrozáběr. Jak já tebe celý rok, tak teraz ty mě. To máš za to. Děkujem. No, jak se cítíš? No, jsem vyčerpaný, ale to nesouvisí nějak s dokumentem. Každopádně je to za námi, trvalo to vyše roka už, čo jsme začali. A těším se na to, mám z toho dobrý pocit. Podle mě je to extrémně autentické. A vlastně to, na čem to stojí a padá Janeška. A... Počkej, řekl si vážně, stojí a padá? No, jakože může to padnout, ale jakože nemusí, chápeš. No, Janeška je skvělá. Si myslím, že je největší devíza toho a proto mě to vlastně bavilo. Jakoby je placený, takže věrohodný názor. Ještě zatím, hej, o minutu to končí, takže jak to vypneš do minuty, tak ti nebudem nadávat. A Sony, second season is coming, že? Jej! Teď jsme to líkli, chcete druhou sezonu? Napište do komentáře. Jo, budeme dělat druhou sezonu? No už robíme. Už robíme. Bude to ještě vlastně večer. Ještě večer. Je. Kdo nerozumí slovensky, dáme tam titulky. Tak jo. Dobre, takže toto byl dokument, ještě jméno nevíme, vy už ho viete. A natáčeme sezónu 2, Janeška je ready. A podporte to. Ahoj. Píšem svou historii, cítím svobodu jak na vrcholu hory. Máme jinou vizi, no tak nám to promiň. Všechno sladký jsme si vykoupili v soli. Píšem svou historii, cítím svobodu jak na vrcholu hory. Máme jinou vizi, no tak nám to promiň. Všechno sladký jsme si vykoupili v soli.